Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska je tady zase mapa, jenomže já už chci nějakou adventure. Protože parkour, jak jste viděli v minulém videu, fakt jako... Takže si najdeme nějakou adventure, survival parkour. Tady je adventure nějaká. A pak si stáhnu tohleto muzeum ještě. Tak, jinak budu hrát tohle. Tohle taky stáhnem. 4 mega. Malý. Zahrajeme si adventure. Jak se můžu říkat. Už se natáčíme minutu. Nebo budeme natáčet minutu. Jestli nám načte Minecraft, zase blbý. Už mě to fakt začíná s tím obyzenem špát. Tak. Nevím proč. Jdeme hrát ten adventure. Jo. To je ono. Jsme na nový mapě. To je hezký. Welcome to JD Camper. Pardon. A zase 1.2, když je to v Minecraft Pocket Edition. YouTube to točit nemusím. A co máme tady? 2 melouny. Tím se uživím teda. Já to tady nechám prostě, já to nepotřebuju. Tak jdeme. Hele, vesničan. Ahoj. The village in the battle. Co to je? Hele, vesnice. Ahoj. A co je tady? Aha, co tady může? Jo, tu. Jsme tam něco. Wooden pickaxe. Pomůžu. Mám hodně. Juhu. Aspoň něco. Aha, tady jsou ještě určitě pravidla. Jo. Tady jsou ještě pravidla. Neníč a nepokládat bloky a tak dál, blablabla, no cheats a guide, co tam píšou, cops. Já fakt nevím, ale co bych tu dělal. Nevím. Tak jdeme dolů prostě. Aha, tady jsou schody. Tyjo, ale začíná to být docela i pěkný, docela se mi to líbí, ale tady je nějaký crafting table. My musíme se nějak dostat asi sem? Ne. Ale tam je nějaký červený blok. Aha, asi ano. Asi musíme. Ne, to je pavouk? Ne, tam je červený blok. Ale my se musíme nějak počkat. Co se ale tady má dělat? Tady nic jako není. Asi nemáme ten wooden pickaxe na to. Online. Aha, my to máme vykopat. Jasně. Tak děkuju, wooden pickaxe pomůže. Adventure bude na dlouho, si myslím. Třeba jsem to ale ani dělat ne? A sakryš, to je nějak hluboký. Ne. Sakra. Flip. A tam jsme se nějak měli dostat dolů. Asi. To jsme ten wooden pickaxe měli vytvořit. Asi ano, tak jsem blázen. Tak já nevím. Jo, ale teď poledím dolů, takže hej. Šup. A ují. Takže až se tam dostanu, tak se ozvu.